Pam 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 pam. Dobrý den. Dnes se spolu podíváme na jeden velmi monumentální pomník, který stojí na Masarykově náměstí. Tak pojďme na to. Pomník na náměstí TG Masaryka má za sebou velmi pohnutou historii. Byl několikrát odstraněn, znovu postaven a užil si i divoké stržení v inscenované demonstraci. Proto vám ho chceme ukázat podrobněji. O zřízení památníku rozhodla městská rada v roce 1925 u příležitosti 75. narozenin československého prezidenta TG Masaryka. Tehdejší Petákovo náměstí bylo vybráno jako relativně nový reprezentativní prostor Plzně, kterému vévodila postupně dokončovaná budova obchodní akademie. V roce 1926 se konala výtvarná soutěž, kde se sešly 4 návrhy. Vítězný návrh vzešel od dvojice tvořené Jaroslavem Hruškou a Karlem Kotrbou. O rok později byl položen základní kámen a 28. října 1928 byl pomník slavnostně odhalen. Sousoší se skládá ze 3 částí. Vpravo je na vysokém pylonu postava TG Masaryka, vlevo na širokém horizontálním soklu alegorické sousoší a konečně vzadu za ním lípa svobody. Ta tam dnes není, jelikož někteří nenechavci ji nedávno znovu zničili. Alegorické sousoší je koncipováno jako rodina. Zleva stojí legionář jako syn, opírající se o pušku, vedle něj vlast, tedy matka. S haluzí vavřínu jako symbolu vítězství, mladá republika, reprezentující dceru, s atributem lipové ratolesti v pravé ruce. A konečně vpravo kovák, tedy otec, jako připomínka průmyslové a dělnické tradice Plzně. Lidé si tady pomník užili poměrně krátce. Pak přišla druhá světová válka a všechno se otočilo. V roce 1940 rozhodlo plzeňské gestapo o odstranění sochy. Nejdříve zmizel Masaryk a alegorické sousoší bylo zakryto, ale pak zmizelo i to. Sochy putovaly nejdříve do městského hospodářského dvora a pak do Zbraslavy. Tam byly údajně zásluhou grafika Tavíka Františka Šimona a sochaře Bohumila Kavky ukryty v zazděné místnosti. Po válce odtud byly převezeny zpět do Plzně a vráceny na místo. Lípa republiky druhou světovou válku přežila bez úhony. Komunistický převrat ve 48. pomník ještě přežil, ale potom přišel rok 53. 1. června 1953 se Plzeňáci zbouřili proti měnové reformě a toto náměstí se stalo jedním z ohnisek protestů. Když režim odpoledne převzal nad městem opětovnou kontrolu, byla uspořádána odvetná inscenovaná demonstrace pracujícího lidu, při níž byl památník TGM stržen a zničen. Tato akce byla takovým divadlem, nepřekvapí proto, že se na ní podíleli i herci z plzeňského divadla. Socha byla rozbita, a to i přes určitá svědectví, tvrdící, že minimálně část sousoší přežila a byla uschována. Nikdy však nebylo nic nalezeno. O obnově se uvažovalo v roce 1968, ale pomník byl definitivně rekonstruován až po roce 1989. Originál sochy sice neexistoval, ale v Kolíně se nacházela druhá socha TG Masaryka od Jaroslava Hrušky, která posloužila jako vzor. V roce 1991 byla socha Masaryka odhalena. Na alegorické sousoší si však náměstí muselo počkat až do roku 1999. Snad se jednou vrátí a přetrvá i lípa. Kolik příběhů skrývá jeden pomník, co? Tak se sem přijďte podívat. No a já se na vás budu těšit u dalšího dílu Plzeň známá, neznámá. Pam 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 p